den, milé ženy. Natáčíme tady s Pavlínou Kalívou. Krásný den. Kalíla. Já to vlastně ani ještě pořád nemůžu vyslovat. Ani já ne. Kalíla. Naše první, nebo vlastně je to taková moje myšlenka, Kalíla je moje první hostka. A já točím první video na moje nové stránky Malá mořská víla. A vlastně tím záměrem je sdílet ty osobní příběhy na duchovní cestě, protože já jich poslouchám ve své poradně obrovské množství a mám pocit, že ženy se za ně spíš stydí. Takže jsem si udělala takový výběr prvních žen, který znám vlastně z internetu, taky vlastně z YouTube kanálu. Já jsem objevila Kalílu, poslouchala jsem někdy od listopadu, prosince, její teďko 2020, její nějaký předpovědi, protože tam furt jako hledám předpovědi týkající se toho mužsko-ženského problému. Ty si vydala nějaký takový video, mě to nadchlo, my jsme se tady před vysíláním smáli, nadchlo mě to samozřejmě, protože mluvila stejnými, jako vidí stejné věci nebo vnímá ty věci stejně, takže je logický, že mě to nadchlo. A takže mám pocit, že rezonujeme na stejné vlně, ale já si myslím, že to je v pořádku, proč se stýkat s lidmi, se kterými nerezonujeme na stejné vlně. A požádala jsem jí, aby jsme si chvíli o té její cestě povídali, protože někdo, kdo už vlastně je zvyklý trošku před tou kamerou být, je zvyklý trošku se na tom YouTube prezentovat, je zvyklý o těch duchovních věcech mluvit, ale přesto tedy není zvyklý sdílet svůj osobní příběh na té duchovní cestě. Má to trošku jiný rozměr. Takže jsem si nejdřív vybrala tyhle ty ženy, které jsou víc zvyklí být exponovaný v tom veřejném prostoru a chystám se potom vlastně sdílet i s ženama, které dělají tu svoji duchovní cestu takzvaně u té plotny a známy a jsou skvělý. A taky bych chtěla, aby potom i tyhle ty našly odvahu vlastně nějakým způsobem tyhle věci pustit ven mezi nás ostatní, aby jsme pořád se za to svoje duchovní vnímání světa tolik nestyděli, jako se vlastně za něj většinou stydíme. Takže to byl takový další úvod. Já tě teda vítám, Kalílo, budu tě teda oslovat Kalílo, nebo Pavlína. Může být, jak chceš ty, já se stotožňuju s oběma. Dobře, super. Takže tě vítám a poprosím tě, aby si nám prostě pozdělila to, co vlastně sdílat chceš. Je to rozhodně o tom jenom, co ty chceš vlastně říct ven, ale spíš z těch tvých jako prožitků, který jsi doopravdy jakože prožila. Já jsem si teda připravila i nějaké takové otázky, které jsou spíš taková jako koncepce, než přímo otázky. Ale hlavně mě zajímá, jako co prožíváš, protože já o tobě vím, že ty to žiješ doopravdy, že to je, že o tom jenom nemluvíš do svých videí, že to i žiješ. Tak vlastně, jestli by si s náma podělila o nějaké ty věci, jak to třeba k tobě přišlo, jak se v tom plácáš, protože většina z nás se v tom hrozně plácá a tak dále. Určitě. No, já jsem možná taky trošku, jako dalo by se říct, netradiční případ, protože to moje duchovní probuzení, nebo jak tomu jako se říkáme, začalo vlastně kundalíní aktivací, která byla naprosto spontánní. Čili vyjede vám nějaká energie a vy vůbec nevíte, jako co s tím. Najednou začnete vidět aury a začnete prostě vnímat ty mimosmyslové věci. No a tak jsem se tak jako spíš, jako jsem tím jako proplouvala, učila jsem se, jak s tím pracovat. Můžeš se ptat, kolik ti bylo? Mně bylo, myslím, že 24. To bylo v roce 2017. Mm-hmm. Tuším teda, já tak už nevím. Je to hodně čerstvý a opravdu spíš mám pocit, že to bylo ze začátku o tom duchovnu, o tom otevírání se tomu duchovnímu rozměru. A potom to začalo být spíš jako koncentrovaný na vztahy, na otázky ženství, na otázky mužství, co to vlastně znamená být ženou, co to znamená být v mužské energii, v ženské energii, protože jako já na to ještě asi úplně přesně tu odpověď jako neznám. Každopádně tak jsem se dostala vlastně k Janě, protože není překvapivý, že každá z nás řešíme vztahy, že jo. A skrz ty vztahy se snažíme vlastně pochopit vesmír, ale je to o tom to celý je, skrz vztahy chápeme vesmír, skrz druhé vztahujeme prostě nějaký věci, snažíme se to pochopit. Jo? Snažíme se pochopit,
duchovní zážitky skrz realitu. A v tomhle je Jana podle mě úplně jako výborný člověk, protože ona dokáže vysvětlit, co se nám jako děje v té realitě. A to je podle mě hrozně důležitý. A to je to propojení toho mužství a ženství, stáhnout principy na realitu. Čili propojit ten mužský aspekt s tím ženským. Ten chaos toho života, co se nám děje v těch vztazích a v té hmotě, přesně tak. A říct si, aha, ale to je proto, protože ten svět funguje takhle a takhle a takhle. Čili vlastně já mám už návod. Už mám nějaký návod a vím, jak s tím pracovat a to přináší obrovský klid na duši, který tam předtím třeba u mě konkrétně nebyl, protože předtím to byl ten chaos plácání se v té ženské energii, tak já to nějak teda jako zkusím a zkusím to uchopit, ale to pravý pochopení přijde až v ten moment, kdy to zasadíme do určitýho jako konceptu a rámce toho, jak ty věci fungují. To je skvělý, že tohle říkáš, protože takhle jako jsem na tom byla já, jenom o pár let teda díl než ty, já jsem ty věci začala jako studovat jako hlavou, já jsem je nejdřív do svých, já nevím, 45 přesně brutálně žila všechno jako a přesně vlastně, když jako jsem říkala ty věci, které potom zdůraznila PR, že jsem říkala, když to tak cítím, je to pravda, že jo. No. A teprve po tý 45 jsem začala číst ty knihy a opravdu jako fakticky o tom přemýšlet hlavou. A našla jsem tohle, to, co ty říkáš, návod, jak se z toho labirintu těch svých pocitů dostat. A opravdu jsem se jako vyvedla sama sebe, já jsem žila celý život v obrovském chaosu. A samu sebe jsem vyvedla z toho labirintu, toho prostě těch emocí a těch pocitů a toho chaosu. A přesně díky myšlení, ne díky jako dalším pocitům. No. Další pocity mě vlastně zase jenom... Takže úplně jako skvělý, přesně takhle jsem to prošla. Já jenom ještě řeknu, než pustím Kalílu zase ke slovu, že já jsem vlastně, jsem to nedopověděla, já jsem tě začala sledovat v tom, na sklonku toho roku 20 a říkala jsem si, úžasný, jako byla jsem z toho úplně nadšená, jsme si vysvětlili, že protože rezonujeme na stejný vlně. Načiž mi Pavlína napsala, že by ke mně chtěla na terapii a já jsem vlastně říkala, proč to říká, já jsem říkala, jak nás ten vesmír prostě propojuje, jo? Protože já jsem v tu chvíli, kdy jsem jí začala poslouchat, jsem celkem neměla žádný otázky k vesmíru, takže jsem vlastně neměla důvod jako se ti ozvat, jo, protože děláš ty karty. A říkala jsem si, až nějaký důvod mít budu, tak jí prostě napíšu, že chci teda, aby mě řekla, protože to zase nemám, tuhle kvalitu zase nemám já, jo, já neumím jako se takhle přímo napojovat, jako Kalíla. Takže, no a do měsíce jsem jí měla v mailu, jo, takže vidíte, jeli prostě. Takže vidíte, že ten vesmír fakt už pracuje a fakt už nás dává dohromady. A takhle přišla. Tak dává nás krásně dohromady. No, já zase jako z té druhé strany barikády, prostě já jsem úplně náhodou našla nějaký video na YouTube s Pierrem, tu malomořskou vílu, v momentě, kdy jsem to opravdu potřebovala. A říkám si, ona je ten důvod, jo, já musím za ní prostě jít, jo. Shlédla jsem úplně všechno, říkám si, tyjo, to není možný, ta ženská prostě to jako úplně chápe a dokáže mi to všechno vysvětlit, čili jako, a stalo se to opravdu, jako během toho měsíce, já jsem říkala, já ji musím napsat, jo. A já nejsem ten typ člověka, který jde za nějakým jako guru nebo terapeutem nebo něco takového jenom tak, jako protože má pocit, že má, ale tam musí být opravdu takový to jako, jo, ta duše prostě promluvá, takže já jsem hrozně fakt vděčná za to, jak to tvoříme a doufám, že se to tak jako nějak hezky bude větvit dál, no. My právě, aby to nevypadalo, že se tady teďko vzájemně jako adorujeme nějaké ale jo, adorujeme. Ale spíš chceme poukázat na to, že opravdu se ty, jako že se ty stejné vlny potkávají, že jsou ty lidi dávaný k sobě a třeba zase jiný, který si rozumějí v něčem jiným a se kterýma se nerozumíme my, se dávají dohromady. A to je skvělý, to je ten věk vodnáře, jo? Že se prostě tvoří vlastně ty nové celky a spíš chci poukázat na to, že už fakticky ten vesmír nás taky tak jako postrkuje, aby jsme se my, co si rozumíme, abychom se potkávali ve fyzickém světě, dávali se dohromady, aby právě to nebylo jenom, že poslouchám nějakého gurua, který je ale vlastně nekonečně vzdálený a já se k němu vlastně nikdy nedostanu a on vlastně
teda se má, protože on jako je ten guru, ale co já tady ubohej chudák v tom bahně, jak mám žít, jo? Tak vidíte, že už vlastně se to krásně dostává, všechno do života propojuje. A je jasný, že když potkáte někoho, kdo má stejný naladění, tak jste z ní nadšený, to tak prostě je v tom životě. Jo, já hodně vnímám, že je ten posun právě od té jako adorace toho člověka, který je tam někde jako nahoře, ten guru, dejme tomu, nebo ten člověk, který je jako na nějakým jako úrovni napojení. A předtím to bylo právě takový to jako křesťanský. Jo. Tady máme toho Ježíše a k němu budeme vzlížet toho Boha. Ale tím věkem od náře se to jako splošťuje a setkávají se spíš jako lidi na té stejné vibraci. Čili opravdu tam ta rovnost a rovnoprávnost jde vidět. Jo. A myslím si, že to bude čím dál častější a častější, že opravdu se, to je přesně to tvoření komunit v té jako reální jako praxi. No, přesně tak, že já už jsem nešla za Janou s tím, že jo, sice tam byl ten obdiv, ale je to ano, zachraně, tak mi pomož, ale už to bylo spíš, to je žena, která jako se mnou velmi rezonuje a rezonujeme stejně a máme si co předat jako z pozice sobě rovných. Určitě, a je to léčivý, jako není to přesně, jako končí jako to, že ta jeden ví, druhej neví, tak ten chytrej léčí toho hloupýho, ale to a to, že se potkáme, a vlastně si i za ty služby samozřejmě jako platí, jako je dobrý platit, jo. To není jako, že vlastně, protože ta léčivá složka, takový to, že každý nese, rozumíte, jako kdyby já jsem byla třeba heřmánek a Kalíla byla třeba, já nevím, šalvě, jo, tak jako dá, jako že každý si nese ten svůj léčivý potenciál a samozřejmě je jako dobrý to respektovat, že já za tím druhým člověkem jdu a on mi pomůže, ale to neznamená, že on je veš a já níž. To jenom znamená, že má jiný jako nástroje, kterýma já nedisponuju a proto mě to pomůže a zase já mám nějaký nástroj, kterýma nedisponuje on a taky mu to pomůže, jo? Takže přesně to jako jdete, já nevím, k ušaři s ušima a k chirurgovi se zlomenou nohou, jo? Takže a není to jako víc člověk než vy, je to prostě někdo, kdo něco jiného umí a proto ho navštívíte. Takže, ale zároveň může to být lidsky nadšený a může tam zůstat ta lidská jako pospolitost, propojení a tak dále. No. Přesně tak. A je dobře, že ta určitá jako adorace k nějakým těm autoritám, ať už jsou to duchovní nebo politický, že to vlastně jako mizí. Je to velmi jako dobrý proces právě, který vedoucí k tomu, aby jsme se tady nemuseli jako potit pod jihem nějaký jako velmi nepříjemný autority, jo? Což jsme dělali posledních tisíce let. Jo? Že to jde i jinak. Tohle je ten hlavní podle mě jako message. Jde to i jinak. Jde to i víc jako v té rovnosti. No a takže já jsem vlastně tady, vidíte, tak teď jsme se tady takhle jako rozohnili krásně ve jménu barev, které tady jsou nad náma a na nás. Ale mě spíš zajímalo teda, takže si ti to v roce 17 takhle otevřelo úplně, a ty si předtím byla jako totálně zavřená, já jsem vůbec jako nevěděla o nějakým tady tomhle světě, vůbec, ani v dětství, my to nemáme ani v rodině, nemáme to nikde, takže když se mi to stalo, tak samozřejmě to bylo pro mě, až by se dalo říct, jako velmi traumatizující na jednu stranu, protože jsem nevěděla, jako co se mnou děje. A díky bohu tady jako byly už určitý dostupné jako informace, že jsem si mohla jako vyhledat, že opravdu jako jsem normální, že se mi prostě děje nějaký proces. Protože předtím si myslím, že bych skončila někde zavřená jako psychiatrický léčebně, ale tak tam už taky nejsme v těch energiích. Každopádně už tam vlastně na mě vylezl, dejme tomu, ten stín, ale nebyl to ženský stín, byla to určitá jakoby temnota, nebo dejme tomu, jakoby vám přišel tady anděl a tady ďábel a řekl, tak a na jakou stranu se chceš vlastně ty jako přidat, jo? A ten anděl říkal, můžeš tady pomoct lidstvu, ale bude to relativně jako hodně těžký a budeš pro to muset hodně obětovat. A ten ďábel mi řekl, a ty můžeš mít jako tu moc, protože tohle je jako velmi, velmi jako potentní energie, jo. Když máš tohle, tak vlastně opravdu můžeš jako to lehce zneužít a přidat se na tu temnou stranu, jo. A to byl vlastně ten první koncept jako temnoty, ale nebyla to přímo jako primárně ta ženská, spíš to bylo opravdu jako duchovní, jo. Ten ďábel, který svádí na tu cestu moci a to mě vlastně hodně jako provázelo tu první, dejme tomu, čtvrtinu
kdy opravdu jsem spíš měla jakoby problém s těma jako entitama a s těma jako parazitárníma reptiliánskýma a archonskýma jakoby záležitostma. A jak to jako vypadalo? No, jako v, realitě, v realitě to vypadá tak, že se třeba vzbudíš, jo, úplně vyčerpaná, máš tady jako škrábance třeba, jo, vůbec nevíš odkáď, různý jako setkání s těma astrálníma věcma a hodně často oni jsou jako takový jako myšlenkový manipulátoři, jo, že dají ti do hlavy myšlenky, které jako vůbec nejsou tvoje. Já si pamatuju třeba jeden moment, kdy opravdu mi tady tyhle jako záležitosti říkali, jako, že mám zabít svý vlastní děti, jo, což už jako bylo jako pro mě top. A já jsem věděla, že to není opravdu moje, jo, že nejsem schizofrení, to je první věc, že tohle není moje. A v ten moment, kdy jsem si to tak jako nějak řekla, tak začaly chodit zase jako energetický útoky, jo, třeba skrze jako jiný lidi. To je takový zvláštní pocit, jako když se vám opravdu jako dere, že se ti dere něco jako do energie a do prostoru a snaží se ti to udělat fakt jako magalej z hlavy. Já jsem třeba jela ve vlaku a přišlo to a ono opravdu máš tendenci takhle jako se kejvat, jo? Že chceš tu energii dostat jako ven, jo? Čili já si myslím, že třeba jako většina těch lidí v těch jako psychiatrických ústavech, jo? Právě nezvládla nějak jako tuhle fázi, že to na ně bylo moc. A tím kejváním oni vlastně dostávají ten excesí energie, že to vlastně jako vůbec nejsou blázni, jo? Ale tohle tak nějak pominulo, vykrystalizovalo to tím, že fakt jako jsem takový jako brutální útok, po kterým málem přejel vlak. A pak vlastně nastala taková ta fáze jako toho zazdrojování, dejme tomu, že ta Merkaba jako se zkompletnila, dejme tomu. A od té doby byl jako klid. Můžu ti to doskočit, jako určitě. Že jsi sama se rozhodla se začít napojovat na zdroje, jo? Že prostě tohle jsi si řekla, tak tohle já nezvládnu, nebo se ti taky stalo jako spontánně? To byl spíš jakoby proces. To byl spíš proces, protože vždycky, jako když jsem odrazila jeden ten útok, tak přišel další a ještě brutálnější. Mm-hmm. Čili jakoby vlastně to byl takový trenažer. Mm-hmm. Já vlastně tyhle entity jako hrozně zbožňuju na jednu stranu, protože oni mě opravdu jako posílili. Hrozně mě posílili. Jasně, to tak je, to tak. Takže spíš jakoby jsem teda jako jak v té počítačové hře se dostávala do vyššího a vyššího a vyššího levelu. Mm-hmm. A pak už na mě jako v určitý fázi nemohli, protože to je. A tohle je fáze zpracovávání strachu. Jo, vyšší level. Protože já, proč se na to ptám? Protože já, když jsem měla taky samozřejmě nějaké svoje, ale teď nemluvíme o mně, tak já jsem opravdu se do nějakého trvalejšího klidu dostala a když jsem pravidelně, každý den ráno se právě jako napojuju se na hlavní zdroje, na matku zemi a na vesmír, jo? Ale jako to už fakt dělám jako čištění zubů, jo? A pak teprve bych řekla, že přišel nějaký klid, jako přesně, ne jako teď nemluvím o uvědomění, ale že se na mě energeticky jako přestaly ty věci takhle. A to teda si taky udělala, že si nejdřív si bojovala jako, že si se snažila zbavit těhle z těch vlivů. Aha. A pak si přišla k tomu pravidelnému napojování na zdroj, nebo jak to máš ty? No asi by se to tak dalo říct, ale já teda nejsem úplně jako člověk, který by jako byl dobrý v nějaký rutině, jo, to jako vůbec, já ne, to tady nejde o to, jak to je, tady vůbec nejde o to, já jsem za prvý starší víc, mají skoro další generace, takže já jsem za prvý tu cestu měla delší a takovou jako, jak bych to řekla, jako odšlapanější, jo, to, což je tím, že jsme se blížili k tomu do 2020, jo, ale jde o to, jako v tom ve vědomí bejt. Jako, rozumíš, jako, jako v tom vědomí mít, já jsem si to musela jako vycvičit, jako do toho vědomí, rozumíš, tou každodenností si to nacpat do vědomí, tím každodenním prostě uděláním, teď já vím, že jsem 24 hodin napojená, jo, rozumíš, ale máš to taky, takže podstata je zůstat vlastně. Zůstat v tom zdroji, to jo, ale mě to spíš jako vedlo skrz konkrétní události a skrz konkrétní třeba i v tom vztahu, co se mi tam odehrávalo a tak nějak se to všechno událo spontánně. Jo, já jsem měla asi největší, to, co mě vlastně dostalo opravdu do toho zdroje
a už je to jako takový jako automatický a už tím pádem nemusím řešit tady tyhle věci. Mm-hmm. Bylo opravdu jako to propojení, jo, mužského ženského principu, jo, kdy opravdu ty dvě energie jsem cítila, jak se tam jako proplítají, mm-hmm. a vlastně necelý měsíc přišlo na to, protože to je levá strana, pravá strana, že jo, necelý měsíc jako vlastně přišlo to propojení toho ducha s tou hmotou, jo, čili ono to vypadalo tak, že já jsem prostě ležela ve velkým bílým kříži. To byl jako energetický obrovský kříž, kdy vlastně podle mě, co se stalo, tam došlo k té integraci toho Kristova vědomí naplno. Vlastně, a nemusela jsem se o to ani snažit, jo, no, čistě prostě ty zážitky a tohle všechno mě k tomu dovedlo tak nějak spontánně. Mm. Takže a od té doby teda mám pocit, že už nemusím řešit ty strachy, třeba ten strach ze smrti, jo, nebo různý tady tyhle jako pudový strachy. A nastoupila fáze, kdy začínám řešit vyloženě emoce a ten ženský kolektivní stín. A stalo se to proto, že ty jsi vlastně do toho života jako přesně do těch vztahů třeba svých, protože se třeba bavím o těch partnerských vztazích, vlastně o propojení mužského ženského principu, což se prostě nedá v naší dualitě udělat jinak než přes partnerský na tady. To si jako o tom si můžeme myslet, co chceme, ale prostě my musíme se potkat fyzicky s tím mužem, aby jsme k tomu propojení došlo. K tomu propojení, jo? Potom už můžu jako být propojená jenom v nějaký svojí vizualizaci, ale já to musím prostě prožít, jak to vypadá, jo? Takže tady to, že jsi se dostala do toho kříže, se ti stalo po nějakým jako, po nějakým reálným jako něčem, nějaký zkušenosti životní? Nebo? Jo, to bylo takový jako hodně zajímavý období, kdy jsem se stýkala jako s mužem, který vlastně mi pomohl tohle jako odevřít. To bylo takový jako velmi zajímavý zážitky, kdy třeba my jsme, teď budou hodně jako osobní, ale při intimním styku, při milování se mě tam prostě odevřelo srdce. Opravdu jsem cítila, jak ta srdeční čakra se tak jako odevřela a vlilo se to vlastně do toho druhého. A tohle nějak jako pomohlo nastartovat ten proces. Jo. Takže ano, bylo to skrz ty vztahy a vlastně bylo to jako velmi nekontrolovatelné. Já jsem to jako nechtěla, nemyslela jsem na to, ale prostě se to takhle stalo. Jo, čili skrz to odevřené srdce k tomu druhému mě se dostalo asi nějaké formy odměny. No, já tím, že dělám ty konzultace s mnoha ženama, tak mám tam těch příběhů, kde mi vyprávějí, že potkali nějakého muže, třeba vůbec ani ne, ani s ním třeba neměli nějaký velký vztah, ale měli s ním ten sex. A stalo se to. Já třeba vyprávění ženy, která mi říkala, že se takhle, že se jí to stalo jako spontánně s někým, koho moc dobře neznala, ale teda rozhodně se cítila do něj být zamilovaná, aby jsme zase byli v nějakých hranicích, že teda nejde o to se s někým to rozdat na diskotéce, jde o to, že se jako do někoho zamiluju a třeba úplně nečekám, Bůh ví, jak dlouho, než se s ním vyspím. Ale rozhodně tam je to, že jsem se zamilovala, jo, není to jako fyzický, ale tak nejsem úplně nejcudnější, takže ho zatím moc neznám a stane se tohle. A říkají mi ty ženy, že třeba právě na úrovni ega si ty dva vůbec neporozuměli a ten muž třeba někam jako zmizel a že ona, že tenhle ten zážitek pro ní byl jako nejvrcholnější duchovní zážitek při tom malování, který kdy měla. A že to zase trošku řeším já, že se jako že si ho spojila jako s tím mužem, jo? Ale on vlastně přes ty muže k nám přichází ten Bůh a v tomhle s tom si myslím, to je právě to, že já se teda domnívám, že žena má s Bohem sexuální vztah, jo. A já si právě myslím, že to jsou ty potom ty spřízněný duše, který oni paradoxně podle mě vůbec nemusí prožívat život jako toho ega, to znamená nějaký partnerství, manželství, já nevím, a to je co. Ta chyba, co strašná spousta žen dělá, že si řekne, s tímhle jsem to měla a tenhle ke mně teda jako musí opravdu patřit. A tohle se stane a tu ženu to vlastně iniciuje, ten sexuální zážitek. A někdy to vyjde, že s tím chlapem já, ale taky to nevyjde, že s tím chlapem není. Rozhodně to už není jako podstatný, ale takhle jsem to slyšela víckrát vyprávět, že nějaké jako, ale to já si myslím, že se musely ty duše, že se musely znát.
jako víš, z minulé životu, že se to jako nepotká úplně jako s každým. Jo? Ne. To si myslím, že opravdu tam musí být jako nějaká souhra energií jako na tom levelu, jako duchovním. Jo? Nemusí to být třeba nutně ani z minulého života, si myslím, ale já teda trošku fušuju i do astrologie. A když jsem jako koukala na náš kompozit konkrétně s tímhle člověkem, tak to tam bylo jako krásně, jasně daný. Tam byla jako vyloženě tantrická dvojice jako v tom kompozitu, jo? Čili on opravdu jako měl jako odevřít tohle, jo. Ale zase, jak říkáš, jo, to prostě nemusí znamenat, že tam ten partner. No, velmi často to totiž tak ani neznamená, jo. Ale opravdu si myslím, že jo, já si myslím, že si, jako, že je to taková spolupráce, že ty dvě duše se dohodly a řekly, hele, a tam se potkáme a tam tohle se jako v tomhle si pomůžeme, jo. A ten zmatek je v tom, že my ženy očekáváme ten vztah od toho, velmi často to nevychází a přesto to tu ženu vlastně jako vyneslo, když se vrátíme k malýmořský výhled, vyneslo jí to z toho jako nad tu hladinu. Je to to, co vlastně jak ta malá mořská byla vylítla na tu hladinu a zakřičela a vlastně chtěla, jako, ale nakonec jí to taky nevyšlo, jo? Tak vlastně velmi podobný příběh se teď stává hodně ženám. No. On je to vlastně takový jako fakt porod. To je nejkrásnější a zároveň nejbolestivější zážitek, která ta žena vlastně může jako mít, jo? Co se týče vztahu s mužem. Souhlasím. No, ona je to opravdu jako určitým druhem posvátný a určitým druhem vám to dá tak jako přes tu držku, jo. Ale je to dobře, jako já jsem za to neskutečně fakt šťastná a věčná. Posvátná sexualita, duchovní sexualita, ale když si představíte, že my tady žijeme opravdu tu sexualitu, jako já ji říkám králičkovskou, jo, jako opravdu králičci, jako my opravdu jsme se nedostali za ty králíky moc daleko. A vlastně s vodnářem přichází teda nabídka té duchovní sexuality, tak je úplně logický, že my to zatím jako vůbec nevíme ani jak to ještě propojit, jo. Ještě ani nevíme jak, to všechno se asi budeme teprve v té době vodnáře učit. Ale právě už je no, jako není úplně málo těch žen, co už bez jakýhokoliv výcviku, protože když, já si myslím, že dřív se to vědělo a měli ty tantrické cviky na tohle, ale my nic takového nemáme, ale neseme si ty zkušenosti, kódy v duši a pak se nám to boom stane s nějakým, promiňte mi, to úplným pitomcem a teď jako my máme ten mega vrcholný duchovní zážitek při tom sexu s mega pitomcem, ale my bychom si ho chtěli vzít za muže a mít s ním 3 děti, že jo, takže to trošku naráží na to, co už jakoby, co máme právě opustit, jo, my máme asi opustit tuhle dobu hmotnou, že prostě máme nějak to, já nevím, jak se to bude měnit, nejsem jasnovidná, ale právě, že tyhle dvě věci jako spolu úplně nesouvisejí a dokonce je Hana Blochová, taková taky úžasná žena, která hodně mluví, a ona říká, je to její teze nějaká, kterou teda dokládá svým výzkumem, že Kristus právě měl jako vlastně matku Marii, mile, jakoby šaman, jako tantrickou partnerku, což byla právě Máří Magdalena, a Marii Jakubskou jako svoji ženu, se kterou měl děti, protože opravdu, kdo, já tu tantru jsem dělala 5 let, kdo se dostane do těchto vysokých věcí, tak to vlastně je neslučitelný skoro s tím normálním životem, aspoň minimálně v dnešní době, což vůbec neznamená, že třeba nedojdeme někam, kde se to bude dát propojit, jo. Možná si to jako dokážeme vytvořit právě skrze, ale my to musíme prožít, jo, protože ty i já a i mnoho dalších žen říká, že vlastně je to pro ní naprosto teďko jako jasný cíl, jako jo, že vlastně už jako nechce vlastně se vrátit ke králičkovský, jako. Jo, určitě, no. Ono je právě potom, jako já mám dojem, že existují takový jako 3 typy vztahu, jo. Že existuje takový ten vztah jako ten racionální, takový ten jako hezký, může tam být to propojení tím srdcem, jo, s těmahle zakládáme ty rodiny, s těmahle prostě máme ty děti, pak existuje ten jako sexuální. Samozřejmě potom záleží, jako jak vyspělí my jsme sexuálně, tam se to jako nějak, tam to může doběhnout i k té tantře, jo, klidně, nebo to může být úplně jako nějaký ten zvířátkovský, jak říkáš. A pak je právě i ten jako duchovní, jo. A ono mít všechny 3 jako najednou si myslím, že doteď prostě možný nebylo, jo. Souhlasím. Jestli to, proto to rozdělení Marie Magdalena a tady tyhle ty jo, jako 3 různý jako vlastně archetypy té ženy, jo. A možná právě, ale možná, vůbec nevím,
v téhle době už bude možný jako zosobňovat všechny ty tři archetypy jako v jednom, jo, a mít to vlastně dohromady, ale dávalo by to smysl, by to tak bylo, dávalo by to smysl, protože my jako, ač se nám zdá, jako že to, že se tady točíme v kruhu, já jsem si jistá, že se netočíme v kruhu, jenom z lidského hlediska je prostě 10, 12, 26 tisíc let jako dlouhý, ale z hlediska vývoje vesmíru je to nic. A my furt jako navazujeme, spousta lidí teď haní tu dobu materialistickou minulou a já teda naprosto ne, já říkám, buďme rádi, že tady jsme v té hmotě takhle, že přesně, že máme tyhle výdobytky, že my si tady s Kalilou můžeme povídat, nemusíme prostě někde zachraňovat naše polohladové děti. Takže to já, ale integrace, jo, integrace, takže přesně to, co už jako bylo prožito, teď máme integrovat do něčeho novýho a tak je možný, že to bude přesně integrováno, že ta duchovní sexualita bude jako integrovaná do normálního materiálního hmotného života, což opravdu dřív nešlo, jo, protože ty lidi museli fakt tak dřít na té hmotě, že ještě někdo, že ta meditace taky zabere dost času a dost práce. Ale my jsme tady trošku do toho sklouzli, jako i když to nebylo záměrem, stalo se, že jsme sklouzli rovnou do té sexuality, protože vlastně tvůj zážitek byl takový, že se ti otevřela kompletně celá duchovní složka, nejenom duchovní sexualita, skrze sexualitu. Jo? Já mám teda taky, moje duše má taky tuto cestu, že skrze sexualitu je to vlastně tantrická, jsou tři cesty, přes hlavu, přes srdce a přes, jo, a prostě my jsme nastavení, že jdeme přes to tělo a přes tu, což je logický, že přes tu sexualitu, takže se, ale když se to otevře, tak pak se otevře jakože všechno, jo, sice ten špont je v té sexualitě, ale prostě otevře se tak všechno. Tak. Jo, protože já jsem asi ještě zapomněla jako zmínit velmi důležitou věc, protože ta spontánní kundalini aktivace se mi udála jako při masturbaci, jo. Čili to nebylo jako, to bylo vyloženě jako sexuální půd, jo. A stejně tak, jak vlastně ty jsi říkala, že to můžeš mít jako s tím mužem, tak ano, mě to odstartoval tenhle muž, ale pak jsem to měla i s druhým mužem, jo. A no, nějak jako velmi podobný. No, a přitom jako oba to byli pitomci, pardon, jo. Ale, a já jako miluju muže, miluju i je, ale jako vlastně, a pak je člověk ale hrozně jako v tom stádiu, kdy mu ta sexualita začne, ten put, ten sexuální put, jako já to prostě chci mít, že jo, protože to je něco jako transcendentálního, je to nádherný. A pak je tam to riziko, že to jako začne ten život ale jako ovládat. No jasně. A v ten moment prostě jako je další fáze, kdy my opravdu jako asi nemůžeme jako s každým jako takhle a tady cítím ten potenciál, že tady by to šlo s tím jako Bohem. Jo, že my vlastně nehledáme toho muže, my hledáme přesně, toho Boha. Přesně. Jo, my hledáme toho Boha přesně. Skrz toho muže. Je to krásně transparentní, že se ti to stalo při té masturbaci, protože my opravdu jako k nám přichází, rozumíte, ten princip, to učí ta tantra, muž stahuje ze zhora, ale až dolů do penisu a penisem předává svoje duchovno ženě, jo? Žena stahuje duchovní principy hmotní, ty hmoťácký, ty přírody, kterou známe ze spoda, a měla by to prostě vlastně vytáhnout teda až nahoru, jo? Ale to teďko nechme bejt. Jde o to, že když, a to bych teda řekla, že jde opravdu o nějakou, o to, že ty kory, ty prostě máš v sobě z těch minulých životů, jo? Takže ty vzpomínky tam máš prostě, čili přišel čas pro tvoji duši a ty si nepotřeba už zprostředkovatele toho muže a vlastně rovnou při nějakém sexuálním prožitku, kterýho jsi byla sama, se ti to otevřelo, jo? Což je přesně, já to vnímám tak, že to napojení s tím Bohem, jakože ženská sexualita je vlastně propojení s Bohem, jako a priori jako pro ní, rozumíš, a že ten muž je jenom zprostředkovatel, ale není nutný, aby tam přicházel jako zprostředkovatel, když ta duše už je tak daleko, že si to jako umí nahodit sama. Jo. Jo. Tak, tak, tak. Fakticky. A potom to je právě to, že potom ta žena, když proto taky si všimněte ten obrovský tlak tisíciletý na tu sexualitu, jo? Protože když ta žena se přes sexualitu spojí s Bohem napřímo, tak ona vlastně přestane toho muže potřebovat. Ne, že by ho nechtěla milovat, to ne, ale rozhodně už na něm není závislá.
jo? A umí vlastně si svoje věci, protože sociálně už jsme dneska rovnocený, umíme si svoje věci i tyhle ty různý emoční vlastně zprostředkovat sami, protože ten mužský princip navštěvujeme napřímo, napřímo, jo? A tak, takže mě osobně to připadá jako obrovský logický. No. Je to logický. A tak to si budeme povídat, ono přes toho můžete zprostředkovat taky čarny, jo? Ale... Chraň pán. Jenom říkám, že my se vlastně, my paradoxně, ale fakt se to stalo, takhle samo, jo? My se bavíme jako o duchovních věcech, já jsem vlastně chtěla, aby nám Kalíla vyprávěla, jak se dostala na svoji duchovní cestu, bum, a jsme v sexualitě, vůbec jsme to neplánovali, jo? Takže já jenom říkám, že se to ženám velmi často otevře přes sex a ještě častěji přes sex můžem. A tobě se to teda podařilo ještě navíc jako napřímo. Ano. Ale jako určitě ten spouštěč, prostě jako ta sexualita, ten kundalíní hád jako byl, jo. To... A v dnešní době opravdu je velmi těžký tohle jako vysvětlit ženám. Je vůbec jako i těžký o tomhle jako mluvit, jo. Představím, že tohle uvidí moje máma. Jo, ale ono to tak jako nepopiratelně je, jo, protože já ty největší jako vlastně transcendentální zážitky jsem měla fakt jako spojený s tím sexem nebo s tou sexualitou. Nebylo to tak, že jsem šla do meditace a tamhle něco, jo. Ono samozřejmě, ano, je to určitá linka taky, jo. Ale ty opravdu jako nejrozpouštějící ego zážitky a to, ten přesah toho vědomí až někam jako opravdu k tý jako energii nejvyšší, to bylo vždycky skrz jako nějaký sexuální zážitek, vždycky. Meditace je fajn, já jako neodsuzuju, ale meditace je spíš jako na vyčištění hlavy, jo, a možná i spouštění nějakých jako procesů, myšlenek, zpracovávání věcí z minulosti, které v té hlavě máme jako uložený. Klidně i jako nějaký věci z dětství a hypnóza a tak, že nás to provede do toho jako minulého života třeba, nebo do těch minulých zážitků. Ale je to obrovský jako rozdíl od toho, jako od toho kanálu nahoru. A tam se jinak, jako z mý zkušenosti, jinak než skrz tu sexualitu prostě nedostane. No ne, tam podle mě jde o to propojování, říkám, jsou ty tři kanály, jo, srdce, jakoby tady prostě sedmá čakra, první čakra, a ty duše si jdou jako každý tou nějakou cestou, jo, takže zrovna třeba ty, když se budeme bavit to, čemu my teda jsme se naučili říkat duchovní svět, pro mě to tak moc duchovní není, ale je to vlastně hodně o té sedmé čakře, o tom, o té otevřený tady fontanela. Pojďme si třetí oko. Tak tyhle lidi, který jejich duše, jako, a já znám takový lidi, já jako jsem s tím úplně v pohodě, že to tak fakticky mají, kterým se to jako otevřelo a opravdu to napojení tady obrovský je, přesně takhle, někdy se jim to stalo a najednou to tady bylo, jenomže jejich úkol, je to protáhnout dolů. No. A na to oni kašlou velmi často a nechávají si to tady a vlastně, a my zase, co máme ty tantrický nebo prostě ty duše, které šly touhle cestou, tak když se nám to otevře tady někde dole, tak my máme ale potom zase za úkol makat na tom, aby to šlo nahoru, jo, protože ty zážitky jsou tak, a potom když děláte tu tantru, když ji praktikujete, tak ty zážitky jsou tak extrémně silný, že máte obrovskou tendenci tam zůstat, jo? Což ale u těch tantriků potom znamená, že oni už nevědí, co roupama v té sexualitě, v tom tělesném. I zrovna tak jako tady ty nevědí, co roupama tady v tom. Jo? Takže vždycky je ten úkol to propojit. No a samozřejmě, když se otevře první srdce, no tak to bych řekla, že je cesta nejkratší. A to bych řekla, jsou pak ty lidi, o kterých my ani nevíme. Jo? Ten bych řekla, že příkladem může být ten fotograf. Fotograf za první, no tak teď mi úplně vypadlo mé. To je asi těžko, že? No to je. Prostě oni jsou někde šťastní, rozplývají se vlaženosti. Sedí a jenom kouká, jo? To je prostě to otevření srdce nebo Buddha. To je taková, řekla bych, že nejmíň standardní, ale taky se to samozřejmě děje. No. Určitě. Jo. A právě lidi mají tendenci jako jít do těch extrémů, že, nebo teda aspoň já, co jsem měla, že já jsem chtěla jako co nejvíc rozvíjet tady to jako vrchní napojení, jo? I kvůli tomu channelingu
všechno, co dělám, a hrozně jsem se soustředila, hlavně jak je ta korunní čakra, a vlastně jsem měla jako trichtýřek, jo, a byla jsem tady hrozně otevřená, hrozně extrémně, jo, ale vlastně ten spodek jsem trošku jako zanedbávala, jo, čili já jsem byla unavená hrozně, jo, protože tady to bylo předimenzovaný a ve spod jsem se jako, to není důležitý, jo, důležitý, abych jako byla napojená, abych měla stahovat ty informace, jo, čili jsem se dostávala do toho, já jsem chtěla být ten chlap, že jo, stahuju a jsem jako důležitá a jsem jako, rozumím, a to bylo teda už jako potom, co si ti to otevřelo? To už bylo potom, to už bylo a přesto, že se ti to otevřelo přes to, Tak tebe víc zaujalo. Jo, mě víc zajímalo to, co je tam nahoře. Považovala jsi ten zážitek sexuální jako za víc samozřejmej, nebo jak bych to řekla, že víš, že, že furt má to, že furt tady to nahoře je to privilegovaný? Je to možný. Je to možný. Teď jak to říkáš, ano, asi to jo. Tak bylo, jo, ale to byla ta moje zvědavost, jo. Že já jsem prostě chtěla vědět, jak to funguje tam, a možná to bylo, protože už jsem věděla, jak to funguje ve spod, jo, tak jsem se víc přišlo ti to ve spod takový automatický? Taky, ale ze začátku, a myslím si, že to tam je trošku ten programek doteď, že vlastně jsem se za to jako stydila. No. Jo, ten stud tam byl obrovský, jo, já tady přece jako nemůžu zpracovat tu energii jako tím, že jdu jako třeba masturbovat. Aha. Mě přece ta kundalini, jako ona když stoupne ta kundalini, tak to je prostě jako nadrženost, jo. Já se omlouvám za to jako to, ale prostě člověk je nadržený jako po celém těle, jo. A to přece žena jako nedělá, jo. A mě tohle kazilo hrozně vztahy, jo. Protože ti chlapi se mnou vždycky chtěli spát. A nebo teda naopak jako nechtěli, jo. To bylo na ně moc, extrém, jo. Buď to na ně bylo moc, anebo se mnou, anebo to tam prostě jako s prominutí jako potřebovali jako hrozně strčit, jo. Protože ta energetická čištění a nabíjení to jako funguje, jo. Ale vlastně ve finále to jako nedával ani jeden, jo. Ale to nebyla jejich chyba, to byla moje jako nějaká to, protože já jsem to v sobě neuměla kontrolovat. A to je právě ta síla, to je jako ta fáze, ve které jsem teď. Že se učím tady tuhle energii kontrolovat a učím se s ní jako vlastně pracovat. Čemu říkáš kontrolovat? Kontrolovat znamená vyloženě ji jako rozvíjet, jo? Že to není tak, že já půjdu někde po ulici a vystřelím to. Jo? Že nad tím vlastně nemám takhle jakoby kontrolu. Ono samozřejmě jako je to úžasný, já to jako nějak nechci potlačovat. Ale spíš jako skrz různý třeba praktiky, jo, skrz tu kundalini jogu nebo tak, vlastně používat tu energii jako k léčení sama sebe, jo, k léčení těch jako energetických třeba blokád, jo, že já nevím, mám třeba spoustu klientů, oni na mě nechávají samozřejmě nějaké energetické otisky a já vlastně jako si zacvičím tu kundalini jogu, odblokuju si to. Jo, to opravdu jde cítit, jak jako to blokuju, čili já tam dávám vlastně tu disciplínu do toho, kterou jsem já předtím jako neměla, jo. Protože mně se to tak jako nějak stalo, takhle jsem si s tím jako nějak plula a byl to vlastně chaos, jo. A ta energie, prostě ten oheň jako si tam jako stříkal, jak chtěl, jo. No. Promiň, můžu? No, určitě. Protože to je to, co ti říkám já, že každý ráno to jako, jako otevřu, jo. To je ta disciplína, ty to teď vlastně potvrzuješ. Protože, a ještě se vrátím k tomu, jak jsi říkala na začátku, že ta tendence se kejvat, jo. To je prostě kundalini energie, jo. A vlastně, přesně, a to, že my vlastně, já to učím na svých seminářích, že jsme průtoční. Ano. A já vlastně každý den ráno otevřu ty kohoutky, aby ty kanály, aby to přes ně teklo. Jak ze zhora dolů, tak ze spoda nahoru, aby to teklo, protože v momentě, a pak se nestarám. Jo. Rozumíš, jako, jak to, jestli to... Prostě to hlavně, aby to teklo. Mm-hmm. A pak ať žiju Jo, ale jakmile se to začne jako zastavovat, blokovat a přestává to týct, tak začneš třeba opravdu tím něco jako nahánět. A ta disciplína spočívá v tom to každý ráno jako pročistit, aby to teklo. V tom já vidím jako to, co říkám, že musím teď, nebo právě vědoma si toho už pravidelně. Takže dalo by se říct, že se shodneme, že tohle je ta kontrola? Ano. Protože já nekontroluju, jako já zkontroluju, že to teče, a pak jako už nekontroluju ten život, rozumíš, nebo co ke mně přichází jako z toho prostoru. To já už jako kdyby
nekontroluju, protože vím, že díky tomu, že to teče nahoru a dolů, čili já tomu ještě říkám, že jsem ve spojení s otcem a s matkou, tak oni mě upozorní. Jo, já pak jdu takhle někde prostorem a prostě ucítím, že tady bych být neměla, ale že bych měla být tam. A to se mi děje, protože mi to teče. A ta disciplína moje lidská je v tom, že to každý ráno pročistím ty trubky, jo? A pak už se nechám nést. A možná je to právě jako spíš jako ten mužský princip, jo? Ta kontrola, ta disciplína, ten řád, dát tomu jako ten řád tý jako nespoutaný ženský energii, protože ona potom jako opravdu, a vlastně to si člověk ani neuvědomí, dokud se do toho nedostane, jak mu to vlastně strašně jako ovládá život, no, ta energie. Život. No. Úplně jako vlastně na maximum všechno. Přesně. A tím pádem nejsem já tím vědomým tvůrcem, ale dávám tý jako mý síle vlastně jako volnost. Přesně, no, přesně. Ale to je, víš, ale to je jako, že ty když otevřeš ty kanály obou směrně, tak se propojí ten mužský a ženský princip, protože jako možná, že přesně, že to by se otevřela ta kundálka, aby si víc se cítila teda jako intenzivně propojena taky vzhledem k týmu věku samozřejmě. Ale ve své podstatě my tady máme obrovský jako ten problém toho světa spočívá v tom, že zase muži to nestáhnou až dolů. Až dolů. Rozumíš? Takže to jako není jako a priori mužský princip, jo? My, nám se otevře tohle, já přesně cítím to, tak je to pravda, že jo? Nevytáhnu to až do nebe a tím pádem nestáhnu z toho nebe, aby oni dva se spojili. Jakoby domluvali se pade na pade, jo, jako tak. Cítíš to a myslíš to, jo, tyhle dvě věci jsou potřeba dělat rovnoceně, jo. A takže já nevidím, že by a priori to bylo spíš o mužském principu, ale o tom, že my se nemáme moc velkou ochotu spojovat s tím mužským principem, protože on by ti potom ten mužský princip mohl říct, že třeba spíš s úplným pitomcem, jako jo. Ten tvůj vlastní mužský princip, a ty jsi do něj tak zamilovaná, to se ti jako moc nechce, že jo. Tak proto, ale to vidíš ten princip, že ta žena jak je obrovsky jakoby ponořená v tom životě právě a nechce se jí moc přemýšlet, jo, jako racionálně a principiálně. Ale zase vidíš, že když ty muži to nestáhnou až do toho života, až dolů, až to nespojí s tou kundalkou, která prostě jim řekne, hele, tyhle věci tady takhle prostě jsou a takhle a hold se v tom budeš trošku jako topit, jo? Tak vidíš, že zase ten jejich nadhled a ta jejich jako ten jejich odstup od života, že je taky velmi destruktivní pro ten život samotný. Takže opravdu si myslím, že cílem je to propojení, jo? Ale my jsme prostě, my cítíme tu kundalini takhle automaticky. Přesně jako, tak. No, a disciplína je to vytáhnout nahoru. A, přesně tak. A mně se jako opravdu jako stává, stalo se mi to několikrát, že jsem začala opravdu vztah s nějakým mužem. A ta kundalini energie mu způsobovala takový transformace v životě. Že on vlastně, samozřejmě on se bojí změn, že jo, tak chlap, jako i žena se bojí změny, jo, ale on to prostě vycítí, že já za to jako, že to já za to jako můžu, jo. Mně se opravdu, jako já, když jsem začala s někým spát, tak tomu člověku se kolikrát děly jako věci jako velmi nepříjemného charakteru. Mám velmi podobné zkušenosti. Ano, přesně, že jako ta transformace, tak a teď si tam jako běž, jo, a samozřejmě prostě ten muž je teď jako toho jako úplně vykolejený, jo, a samozřejmě nechce být s člověkem, u kterého jako podvědomě cítí, že způsobuje, protože to je takový to, tak když se do tohohle ponořím, tak mě se jako tak kompletně změní život a budu muset prostě s tím jít a budu se do toho muset ponořit. A on třeba není připravený. A není připravený, no jasně, ale my po něm chceme, aby byl připravený. Jasně, a není to a my často, já to říkám, že nám je hodně žen, který už na sobě začaly nějakým způsobem takhle, velmi často to je takhle, otevře se to, ta žena se v tom chvíli šíleně pláce a pak začne nastolovat disciplínu, jo? Super, duchovní cesta, za mě teda, jo? Tohle tohle je ženská duchovní cesta. Jenže, pak i ta její normální osobnost a i ten put, prostě i to zvířátko v nás, přesně chce spát s nějakým chlapem, jo? No. Který se jí lidsky líbí, jenomže ona už jako prostě ta její sexualita se postupně stává opravdu duchovní, jo? Ať se jí to jako líbí nebo ne, jako v momentě, kdy jako když na sobě nepracuje čertovem. Tak může spát s každým. Jo, ale v momentě, kdy začne na sobě pracovat, tak opravdu je tam ta kundalini aktivovaná a ta kundalini je prostě obrovsky silná energie.
když si dokonce toho ani ta žena není vědoma, ona si, to je ta neplecha, že furt se bavíme o duchu jako nahoře, jo? Takže ona pracuje duchovně, medituje, já nevím, co všechno dělá, ale neuvědomuje si, že ta její tady jako sopka dole začíná fakt jako mít grády. A potom se s někým potká, vyspí se s ním tak jako obyčejně nějak, jo? Protože prostě má chuť na sex a tenhle chlapík se jí líbí. Ale není tam, prostě není ani ona připravená, ani on. A je to jako, i ty ženy často mi hlásejí zdravotní problémy. Potom sexu velmi často výtoky a záněty močových měchýřů. A ty muži utíkají na konec světa, protože to je, jak kdyby šli nedobrovolně na nějakou terapii. Jo? To je prostě, jak kdyby šli na regresi. Tak oni někde vidí pěknou ženskou, která je hrozně nadšená, vyspí se s ní a mají za sebou opravdu ponor někam do nějaký energie, kde to je ta neznalost toho, že prostě ať se nám to líbí, nebo ne, duch je tady s námi a je v našich pánvích a tak dále. Takže on utíká na konec světa, z ženy je vyděšený a žena si odnáší nějaký zdravotní problémy. Jo? Takže ty ženy, které jsou na cestě, už musí prostě k té své sexualitě fakt začít přistupovat jako s tímhle vědomím, že i když to tudy nevědí, tak dole už jako ta vesmírná pec začíná pracovat, no. A přetavovat všechno, co se k ní přiblíží, jo. Přesně tak, no. A tak ono to k tomu jako dovede dřív nebo později, jo. Průser třeba je, když ta žena opravdu je třeba vdaná, jo, má ty děti, má toho manžela a stane se jí tohle, třeba s nějakým jako ujede někde, jo, tak to je opravdu jako situace velmi náročná a myslím si, že ty ženy právě potřebují potom to vysvětlení, co se jim vlastně jakoby děje. Jo? Jo, chodí za mnou, i tyhle. Jo, přesně, ale jo, jako opravdu, jo, protože, jo. A teď je tam přesně takový to, tak co je teda důležitý? Mít s někým ten super sex, anebo mít s někým tvořit tu rodinu, je to opravdu jako, v dnešní době je to často, buď a nebo. Je, no, ale jo. Ono celý náš minulý život je buď a nebo a my opravdu, já si myslím, že otázka je ty integrace, jo. Přesně. A jako já teda nemám návod jak, jo. Jako právě tady má super rodinu a pak tady měla nějaký takovýhle sexuální duchovní zážitek s nějakým prostě fakt pitomcem. Teď co s tím, protože ženy, které to zažily, vědí, že to jí roztrhá na kusy tohle. Roztrhá na kusy. A my se vlastně, a jsme u toho zpátky, že není ani to dobře, že jediný dobrý je si uvědomit, že prostě ten muž je jenom zástupce toho Boha a že když já se napojím na toho Boha, tak ať udělám jakýkoliv rozhodnutí, tak bude jako OK, jestli se rozhodnu zůstat s tím manželem a prostě bude to OK, protože primárně pro mě bude partner Bůh. A nebo se prostě rozhodnu opustit tady toho úžasného manžela a půjdu s pitomcem někam něco, já nevím co dělat, pojedu s ním prostě do Andaluzie jezdit tím autem, jo. Tak tyhle vztahy jako taky jako skončí, že jo, protože ta energie je neudržitelná. No, ale můžeme dělat cokoliv, protože teďko jsme ve fázi zkušeností a teprve až nazbíráme ty zkušenosti, co je lepší, tak vlastně z toho budeme skládat ten nový svět, jo, ale teďko je vlastně jedno, jak se rozhodneme. Důležitý je, aby to bylo v jednotě s náma. Přesně tak. Jo, to je jediný, jako jediný podle mě důležitý. Chci jako jít cestovat po světě s nějakým někým prostě nestabilním, anebo chci mít stabilního manžela, jo, jako přesně. Je to jedno, prostě je to o to, že já si za tu zkušenost přijímám zodpovědnost a řeknu si ano, toto chci a tak jsem v tom šťastná, zůstávám v tom. Ale hlavně je důležitý jako vědět, jako proč se takhle rozhoduješ, jo, protože strašná spousta žen, a to je právě ta jako nevědomá jako manipulace té kundalíní energie, že vlastně oni jako ani neví, proč se tak rozhodujou, jo? Že prostě oni k němu cítí takovou jako tu nepřekonatelnou sexuální přitažlivost, že opravdu oni jako jdou a to je přesně to, že tam chybí ta disciplína a že ta žena si nedokáže říct, no jo, ale to je proto, protože ta kundalíní tam dělá tohle a tohle, to je proto, že já to nemám pod kontrolou, jo? A je to je podle mě jako hrozně důležitý, protože strašná spousta lidí v tom jako v té půdovosti vůbec jako neví, proč dělá to, co dělá. Jo, přesně. Jo. A to je přesně ono. Ta, jako my máme za úkol překonat ten půd, ne se ho zbavit, jak se snažilo křesťanství, ale překonat ho. Jako já ho budu pořád cítit, pořád. Jasně. Ale měla bych vědět, co se to děje. Co se to ve mně děje a čemu já dávám prioritu. Jestli půjdu rozmnožovacímu, nebo i třeba máme dobu
tady tý, toho, tý smrti, že jo, takže třeba i půjdu sebezáchovy. A nebo jestli, čili půjdu dolů za půdu, dám přednost půdu a půjdu za zvířátkama zpátky. A nebo jestli teda řeknu, půdy mám, cítím je, tříská to se mnou odezdí ke zdi, ale já disciplinovaně dávám přednost prostě Bohu. No, jo? A nebo vyšší, nebo vesmíru, nebo vyšším energiím, nazývejte si jo, to, jak jo, chcete. Mě prostě už slovo Bůh neuráží, taky mě dlouho uráželo, už mě dneska neuráží. Jo? Takže prostě to je jedno, jestli já se prostě, když dám přednost půdu, jdu dolů, když dám přednost vesmíru, jdu nahoru. Je jednoduchý jako facka. Mm-hmm. Přesně tak, no. Jak se to podařilo tobě, jako? Je to v progresu. Mně je 50, takže mě už jde naproti trochu i ta příroda, jo? Ale jak se to podaří 30-letý holce? Já si vůbec netroufám říct, že se mi to jako podařilo. To si netroufám říct, ale jako byly konkrétní momenty, kdy opravdu jako s tím člověkem jsem se tak strašně jako chtěla vyspat, jo? Ale tak strašně, ale jako překonala jsem se, protože jsem věděla, že to není jako v souladu, já jsem totiž poslechla v ten moment tu duši, jo, předtím bych poslechla prostě tomto dole a jako úplně jako vlastně v pohodě, jo. Ale co jsem chtěla říct, jo, ono je totiž hrozně právě důležité si uvědomit, že my máme jako dvě centra sexuality, jo, že jedno je v té pánvi, jedno je v těch jako pohlavních orgánech, přesně tak. A druhý je tady, a to je to jako duchovní, jo. A jakmile se vám jednou, jedinkrát podaří prostě to dostat sem a zažijete ten extatický zážitek opravdu toho splynutí s tím duchem a s tím jako i s tím partnerem, a vlastně skrz to jako se fakt milujete s tím, že jako já vůbec nevidím asi důvod, proč se jako vracet do té budoucnosti. A to nepochopí ale nikdo, kdo tohle nezažil. To opravdu to nejde vysvětlit. To je prostě zážitek, který nejde vysvětlit. A je hrozně zajímavý, že u toho jako aktu ten jeden to může prožívat a ten druhý vlastně jako vůbec ne. No, jasně, to, protože to je... No, on jenom cítí, že něco jako je divný, něco je jako jinak, jo? A nedokáže si to jako vysvětlit, ale mně se třeba kolikrát stávalo, že já jsem se tam jako rozplývala v tom božství, jo? A ten partner vlastně jako by to klasifikoval asi jako dobrý sex. Jo. No, protože on tam není napojený, to je přesně ta naše sexualita, je naše osobní věc, to, že ji s někým sdílíme, je až jako druhá, jako až sekundárně. Ale jenom uvedu trošku na technickou pravou míru, co jsi říkala, že to duchovní, nám jako kdyby se zažehává ten pudovej kundalíny oheň rozhodně v pánvi a rozhodně jde vlastně z matky země, jde jako kdyby z hmoty, to jako je vlastně to rozmnožovací, to rozmnožování v hmotě je hmotná věc, jo, my se milujeme těma rozmnožovacíma orgánama, tam se jako kdyby zažehne ta raketa. A to v tantře je totiž, o tom je celá tantra, jo? Protože tantra není o tom, že se dva lidi osahávají, prosím vás, jo? Ale tam je o tom, že se zažehne technicky, technologicky, čili nějakým opravdu fyzickým setkáním těch dvou pohlavních orgánů, se zažehne ten oheň, ale pak už je ta duchovní práce, ten oheň vydýchat, opravdu jako ten oheň té rakety, dostat až do toho třetího ucha, to už je duchovní práce, jo. A nás potom vynese ta raketa prostě do toho vesmíru, jo. Takže dalo by se říct, že opravdu ten kundalíny oheň, který je právě zvířátkovský, protože to je ten had, pokud ho opravdu vědomě, a to je lidská práce, to se nestane samo, takhle, stane se to takhle samo duši, která už to ale má za sebou v těch minulých životech, jo. Ale jinak je to ta lidská práce, ten kundalíny vydýchat a pak ho mít v tom třetím oku a máte orgazmus třetího oka, pořád je hmotný, kdo ho zažil, tak ví, že je pořád jako, že se odehrává furt v hmotě, tak si jenom si zkuste představit, že to, co cítíte při běžném orgazmu tady, najednou cítíte tady a tady v srdci, protože tam je taky to centrum, takže se vám to všechno chvěje a písnička Motýly v břiše, no tak už je nemáte jenom v břiše, máte je v srdci v hlavě. A takže to jde, je to fyzický, ale je to proto, že jste tam dostali ten kundalíny oheň, jo? Takže vlastně se ty centra spíš propojí, řekla bych, než že jsou dvě oddělení, jo? Spíš se propojí. Zrovna tak jako právě muž, který stahuje ty informace
nebeského charakteru, by je měl prostě dotlačit až do té pánve a teprve až se spojí vlastně s tím životem v té pánvi, s tím hmoťáckým prostě pudovým životem v té pánvi, tak by potom ty jeho informace, které přináší, mohly dávat smysl, že jako je to, že ty úžasné informace jsou pro život a ne proti životu, jak se tomu děje dneska, jo? No určitě, no, jako o tom jsme se bavili už minule, že já znám prostě strašnou spoustu duchovních jako mužů, který jako oni jsou opravdu jako úžasný, všechno mají to v té hlavě, mají to, jak jsi říkala, i v tom srdci, ale oni to v tom jako, pak se podíváme na jejich vztahy a oni obskakují jednu za druhou, ale vlastně tomu říkají, jako my si dáváme svobodu, jo. Ale to prostě to o tom... Jo, ale to je jako... Já chápu koncept miluju každýho, jo, chápu to, ale to je právě jako to zneužívám tu duchovnost, abych si mohl jako dělat... Jo, ale chci. Hlavně jsem zneužívám svůj kundalín energii, protože nakonec taky. Jako svoboda znamená, že já se, jako já teda jsem měla i pár jako svých vlastních zážitků, jak bych to řekla, v různých regresích, meditacích, jak se cítí muž, takže docela jako bych si troufnu dneska říct, že to mám trochu načtený, že už mám ty prožitky v sobě taky. Nemyslím z knížek načtený, myslím z těch zkušeností. A skutečně ten muž se může dívat na ženu, nádhernou ženu, tančící ženu, prostě úžasnou ženu a může se s ní energeticky propojit bez toho, aby do ní strkal penis. A pokud A tady zůstává svobodným člověkem, protože svobodně, on jako ne, že jí atakuje svojí energií, ale prostě přirozeně s ní tančí energetický tanec, jo? A tím se vlastně vyživí a může zůstat svobodný duchovně, protože prostě nespojil se s tou ženou, aby v ní vyvolal nějaký dojmy, že ona je ta pravá, že jí miluje nebo něco takového. Protože takhle my to máme, jako my to takhle máme, že když s náma chce někdo spát, tak si myslím, že se do nás zamiloval. Takže tak to prostě takhle to je. A, no ale každopádně, když on nemusí při tom jako při té úctě k té ženě, při tom, jak ji úžasně obdivuje, stačí, že se s ní zatančí energeticky, nemusí do ní stkat svůj penis, tak je teprve svobodný. Ale pokud je otrokem svého penisu a to, že je muž v srdci nebo v hlavě duchovní, do aleluja, je vlastně nic, když je otrokem svého penisu. Jo? Protože jim oni stahují energii ze zora, jako to je jim jde celkem jednoduše. Jo? Ale jestliže toho ducha nepozvou až do svého penisu a ten duch jim v tom penisu neřekne, nechci prostě získat každý to tělo, stačí mi se dívat na tu její nádhernou energii, tak vlastně teprve v tuhle chvíli začíná být ten muž svobodný. Jo. A to já jsem si všimla, že ano, že to moc mužů tuhle tu věc zvládnu, to nemá. Jo. Ale ono vlastně hrozně jednoduše, jako mít úctu a respekt jako k ženám obecně a mít nejvyšší úctu k ženě, jako ke své partnerce a vlastně ke své matce. No, protože ten vztah, že jako matka a syn, to je do toho se radši ani nedostaneme. Za mě nejproblematičtější vztah na této planetě. A minimálně si myslím, když teda zůstanu ty sexuality, minimálně už z toho důvodu, že prostě je to polaritní vztah. No, rozumíš, je to prostě, je to pořád, i když je to matka a syn, je to muž a žena, takže pořád se tam ještě navíc do toho plete ta polarita, jo, takže a prostě mohlo by se říct, že otec a dcera taky jenom, že ta matka má opravdu jako obrovskou sílu, ale souhlasím s Kalilou, že to by bylo na samostatný video. Spíš se pojďme vrátit ještě k tobě teda a jestli ještě nějaký jako bys pozdílela takový to, na co jsi narážela nejvíc, když teda jsi se rozhodla, že přestaneš jako poslouchat ty pudy, čili opustíš ten materialistický prožívání života. A vědomě, ale prostě to rozhodnutí je takový, že i za cenu toho, že budeš vlastně teda vysmívaná a nenormální a divná, si půjdeš tou duchovní cestou, na co tam tak jako nejvíc narážíš. Sama na sebe. Sama na sebe, jako ta tendence k tomu občas jako sklouzávat, jo, ale já si myslím, že není jako důvod zase být na sebe nějak extrémně jako přísná.
a prostě to brát tak, jak je. Důležitý je tam mít ten záměr, jako jít k tomu vyššímu. Mm-hmm. A jestli udělám cestou nějakou chybičku, dvě, nebo jestli, jako takhle jo, já jsem asi celý život zvyklá být trošku divná, jo. Mm-hmm. A vlastně takže tohle, jako můj vztah versus společnost, mě to až tak jako nezajímá, jo, popravdě. Protože to tak, jako já to tam nemám jako přirozeně, jo. Ten sexuální stud, ano, ten tam jako přirozeně prostě je, ale neřekla bych, že by tam byl asi nějaký teď jako vyloženě blok. Spíš mi teď jde jako o ty znalosti, jo, o ty znalosti a o to, jak to vlastně udělat, jo. Protože opravdu jako těch konkrétních praktických jako návodů je hrozně málo. A těch lidí, kteří se tomuhle jako přímo věnují a může si k ním třeba člověk jít jako učit, je taky extrémně málo. Jo. To je prostě mystická škola za mě, která tady je málo jako rozvinutá. Na no. praktičnost, jo. Že člověk si na to hodně jako dojde sám, no. To jo, ale právě by bylo jako fajn, jo, mít tohle vlastně. No, ale já se teda obávám, já ti úplně rozumím, protože já, když se mi ty věci začaly otvírat, tak já jsem strašným způsobem pořád prosila, ať potkám nějakou ženu, která mě bude učit. Jo. Až se mi stalo, že jsem opravdu pod jako ve změněném stavu vědomí potkala teprve až Matku Zemi, jako ona se mi zjevila jako žena a řekla mi, já jsem ta žena, a která tě bude učit, jo. A já jsem pochopila právě, že taková žena tady jako nechodí, jo. Protože opouštíme to starý. Že vlastně není už jako teď od toho bychom se měli mohli učit. Že to prostě, že ta možnost neexistuje, protože to starý definitivně končí. Jo. A my můžeme opravdu jenom sbírat informace a cedit je přes svoje zkušenosti a zase jenom integrovat. A přesně. Někdo ti řekne, já nevím, prostě tohle, a ty jdeš, vyzkoušíš si to, odžiješ si to, nebo já jsem to takhle měla na své cestě. Nefunguje mi to, opouštím to. Funguje mi to, pokračuju v tom. A dokonce si z toho skládám svoji vlastní mozaiku, takže já jsem studovala hodně věcí a z každý si vemu zrnko, z každý, jo, nikdy jsem nezačala používat celou tu školu, protože já jsem se učila jogu, tantru, masáže, prostě strašně moc toho, jako energetickou práci. A vždycky jsem si vzala zrnko a vlastně skládám si svůj vlastní obrázek. A myslím si, a dokonce ve Hvězdných válkách, v posledním díle Hvězdných válek, já miluju, to je naprosto nejduchovnější film, jako celá ta. A na konci tam je, že ona, že prostě takový ten Skywalker, který je mimochodem žena, teď už taky jako v posledních třech dílech je to žena, ta vlastně jako Skywalker, že jo, ten co chodí po nebi. Tak prostě ona taky zoufale chce a ten starý učitel jí říká, tak já ti ty knihy teda dám, jsou tamhle ukrytý v dubu a když k tomu dubu přijdou, tak on schoří. No. Takže i tam je ta informace, že už nemůžeme už čerpat ze starého. Takže opravdu, jo. myslím si, že ty staré duše mají v sobě ty kódy, my máme ty hlavy, které tomu vůbec nerozumějí. Takhle to mám teda aspoň já, že vždycky ta duše jako něco provede vlastně a já to potom hlavou hrozně jako analyzuju, co se to stalo. Což je asi to, a potom teprve je to platný a funkční, jako tak, jo. Takže tak, si myslím, tak. že jako rozumím ti, najít někoho, kdo nám řekne jak, ale obávám se, že nikdo takový tady není. Jako, určitě, souhlas. Ale právě to je zajímavé, protože jako já ten hermetický princip, jako jak nahoře, tak dole, to právě takhle funguje, že mě se vždycky něco stane na té jako energetické úrovni, nějaký silný zážitek, opravdu, kdy něco jako se tam prostě stane v tom energetickém poli. A až potom to vlastně se vstupuje do té reality a začne mi to jako právě ty události konkrétní, ty lidi, tohle všechno, jako i moje postoje, moje přístupy, a až vlastně mi to dojde jako zpětně. Že vlastně tohle je produktem tohohle duchovního zážitku a ano, proto jsem takhle teď jako a proto se mi dělou ty věci. A vlastně až potom zpětně člověk ví jako ten posun. Jo, takže já si vlastně vůbec jako netroufám říct,
co bude s náma. Jenom jediný to, co cítíme asi v obě, že právě ten věk toho propojování na té jako úrovni, té jako rovnocené destičky, toho kulatého stolu krále Artuše, mm-hmm. že jo. My si máme vlastně vytvořit, jako kdyby Ginevra měla svůj vlastní kulatý stůl žen, mm-hmm. jo, protože chlapi už to tam jako nějak tak jako mají a je super, že to dělají, ale ta konkurence a to štvaní jedné ženy proti druhý a celkově jakoby tenhle ještě pořád jako trošku trend, co tady jako převyšuje, jo, protože když jako když mě můj chlap podvede s nějakou ženou, tak ona je ta svině, která dloudí toho chlapa, ale on je teda ten chudáček, který se nechal jako svést na tu cestu, jo, to je prostě to tady prostě ještě pořád v tom kolektivním poli je a myslím si, že ta další fáze bude o tom čištění tohohle kolektivního jako programu. No a je za mě důležité, aby se ty ženy jako potkávaly a opravdu to určitě. Vlastně si to říkali, jo, a to je vlastně i tenhle ten můj pokus tady. Tak ty máš nějakou svoji vlastní nějakou takovouhle zkušenost, kdy jsi jako narazila na ten na tu ženskou na ten to je vlastně ten ženský stín, tohle to jako, protože to je vlastně skoro bych řekla, že to je něco, co si teďko nakousla úplně s tebou souhlasím, čeho se ty ženy bojí téměř nejvíc, jako jo, ty se kterýma já mluvím, jako toho odmítnutí a odsouzení ze strany žen, že my jsme si vlastně na to ze strany mužů celkem zvykli, jak jsme se s tím jako smířili, jo, to se celkem přijali, mm-hmm. že holce nedá nic dělat, že jsme odsouzený muži, ale ta hrůza je především z toho, že budu odsouzená, vyřazená z toho ženského kolektivu mm-hmm. a mnoho žen vlastně, kterým se otvírá taky ta duchovní cesta a tohleto, jenom aby nestratili třeba to společenství těch kamarádek nebo to, mm-hmm. tak mm-hmm. se třeba jako víš, jako zastavěj, nebo takhle, jestli by si mohla pozdělat nějakou zkušenost z toho tématu. Přímo asi úplně jako konkrétní zkušenost jako nemám, ale je pravda, že jsem vždycky byla jako mezi těma ženama, jako hlavně v pubertě to tak bylo, já jsem vlastně ani nemusela jako nic dělat s těma chlapama, ale už jsem byla ta kurva, jo. Pardon za to slovo, jo. To opravdu jako takhle jako bylo, jo. A určitá asi jako konkurence z těch žen tam jako byla, ale není to zatím něco, co bych jako musela, s čím bych vyloženě jako narazila na té duchovní cestě. To asi si možná teprve jako prožiju. Nemyslím si, myslím si, že to bude tím věkem, protože já jsem na to teda narážela jako celý život brutálně a myslím si, že je to spíš proto, že to povoluje. Víš, že to opravdu povoluje, no, to a ty jak jsi prostě mladá no, a tak no, to no. A že to no. Zaplať pánu za to, je no. To vlastně dobrá zpráva, že to skutečně ty prostě ty ženy, které jsou zavřený, ty ženy, které jsou otevřený a zase neříkejme vědomí zavřený, otevřený, prostě ty ženy, které mají zamilence svého teda za svého který cítí, že jejich milencem je Bůh, jo, z nich to natolik vyzařuje, že mají toho svého milence a že ho mají takhle jako na takové vysokém postu. CEO vlastně, no jo. Tak vlastně ty druhý ženy to strašně irituje, jo. Obrovsky to irituje a už ta energie, takže opravdu jako jsou útoční. Vlastně dalo by se říct bezdůvodně, ale je to proto, že vědí, že ona má chlapa. Rozumíte, jako myslím tím toho Boha, že ho má jako v sobě. To je vlastně ten vnitřní muž, jo, aktivovaný. Takže ho vlastně, že ona má toho svého chlapa a kurník, jak to, kde ho má a co s ním má. A tohle prostě ta energie natolik vyzařuje, no. Nevím, s tímhle jako fakt zkušenost nemám, spíš naopak, jakoby se setkávám jenom s ženama, které jsou jako naprosto úžasný. A vlastně ty ženy, které třeba jako by se takhle chovaly, tak ty mi do mýho prostoru vůbec jako ani vlastně nevstupujou, jo. A to je možná to oddělení, že předtím to existovalo jako pospolu, takže se tam setkávaly tady tyhle ženy. Ale teď, jak se to jako odděluje ten jako nový svět od toho starého to paradigma, jo, že si každý vlastně jede po svým, tak můžeme existovat jako vedle sebe a vlastně se nestřetnout a tím pádem to jako ne to. Já spíš jakoby tam zážitek s tím stínem nepříjemný mám jako co se týče odmítnutí jako toho muže.
Jo. Jako ty jsi odmítnutá může. Tak. Jo. To se mi stalo konkrétně jako v jednom případě, kdy já opravdu jako absolutně zamilovaná jsem dostala jako obrovskou ránu, kdy mi spadla iluze, to je taková ta jako iluze, láska stačí a já ho vlastně miluju a tím pádem jako je to vlastně všechno vyřešený, já ho miluju, on miluje mě, já to cítím nějak jako na té duši, takže už jako nemusíme nic řešit, jo. No jenže pak přijde samozřejmě ta rána a já v té jako vlastně bolesti a v tom nevědomí jsem se dostala do té hloubky téhle jako energie, kdy opravdu se mi podařilo dostat do té jako temnoty. Nebo to není temnota v tom pravém smyslu jako černá magie a podobně. To vůbec, je ta temnota, to je nicota toho pudu. To je ta temnota a toho zvířátka, to není nic špatného, to je jenom ta temnota toho pudu. No. Já, přesně. Já tomu říkám jako nicota, jo. Takový to velký nic ještě před velkým přeskem. Jo. Do téhle energie jsem se dostala. A já vlastně v té bolesti, co jsem udělala, je žádat o božskou spravedlnost. To jsem ti říkala minule. Jo, samozřejmě se to jako velmi, velmi vymklo z rukou, protože tomu muži a jeho okolí se začaly dít jako velmi jako nehezký věci. A já jsem věděla, že to je jako moje, jo, že to je díky mně. Nevěděla jsem jak, nedokázala jsem to vysvětlit, ono to zní jako přehnaně, když to takhle jako řeknu. Ale opravdu jsem věděla, že z téhle energie jsem to takhle jako tamhle poslala. A v ten moment jsem si uvědomila, jak je to jako nebezpečný. Jo? A že se ten stín a tahle energie opravdu musí zákonitě otevřít jenom těm ženám, který jsou na to aspoň trochu jako připravený. Jo? A vlastně já jsem dostala takový jako test a selhala jsem v něm. A to je jako moje největší jako selhání duchovní, musím říct. Jo? Že opravdu dostat přístup k tomuhle a vlastně první co. Jo. Čili, ale mě to naučilo soucitu, jo. Mě to naučilo té obrovské lásce a zase jsem to jako asi dokázala díky Bohu jako pochopit a přetavit. Jo. A to mě vedlo jako ještě víc k té jako bezpodmínečné lásce, jako, nejenom jako k tomu muži, že mi vlastně, že díky němu jsem mohla tady tohle prožít, ale vlastně jako tak celkově ke všemu a ke všem. Jo. Protože jsem pochopila, jak člověk jedná jako z bolesti a ze strachu a z takového toho jako morálního oko za oko, zub za zub, jo? Což jako ty ženy ale velmi často dělají. Jo? On mi ublížil a já chci, aby trpěl. Je to tak, no. A hlavně muž je vnější, žena je vnitřní a vlastně ty ženy, my si jak nežijeme ten duchovní svět, tak si neuvědomujeme, že muž, když řekne oko za oko, zub za zub, tak to znamená, že si opravdu vypíchne oko a vyrazí zub. Jo? Když toto řekne žena, tak ona vlastně nese tu energii, jo. A ta energie není vidět a je to vlastně právě to, čeho se právě, proč ty muži tu ženu likvidovali, protože se báli týhle energie a je fakt, a to já právě taky učím na svých seminářích, je fakt, že ženy si musí za tuto energii přenést plnou odpovědnost, i když ji nezná, protože ona prostě opravdu její břicho, to, co jde z jejího břicha, stejně jako porodí to dítě, tak všechna energie emoční, která jde z jejího břicha, se hmotně dostává do toho světa a otravuje tento svět. Opravdu jako reálně, teď já to nemyslím jako obrazně, ona prostě otravuje tento svět a proto žena nese za tuhle energii, o který se nám vyprávěla zodpovědnost a my se k téhle zodpovědnosti se potřebujeme vrátit. Jo. A my tím, že se cítíme jako oběť, tak se k ní vlastně nějak jako nechceme vrátit, protože my jsme přeci ty chudinky a furt nám někdo ublížuje. Že jo. No. Jako jo, chlapi mají taky svoje stíny, ale jako no, my ženy, tohle je jako velmi nebezpečný v tom, že ty ženy ani nevědí, že to jsou. Právě. A je potřeba už to vůbec. A mimochodem to je duchovní síla a proto je důležité, abychom se vrátili jako opravdu jako k tomu, že život je primárně duchovní, protože když se jako myslíme, že ne, tak pak touhle tou zbraní opravdu likvidujeme svět vlastně kolem nás. No, Pavlí, tak. Zhaslo nám světlo, možná to na video bude vidět. Možná to bylo znamení, že máme přestat žvanit. Začali jsme mluvit o stínu a setmělo se. Setmělo se, no, určitě. Takže já si myslím, že na to, že to je nějaký náš první počin, takže jsme toho řekli spoustu. S tebou je úžasný povídání, takže já si myslím, že máme obě takhle, že pleteme tu šálu tak jako hezky, takže se třeba si to někdy zopakneme, mně to přišlo jako hodně plodný.
ale pro dnešek, která technika nás opouští, tak nám možná naznačuje, aby jsme to ukončili dneska a uvidíme, říkám, já teda budu se snažit setkávat s dalšíma ženama a nabízet jim takovýhle krásný zkušenosti a takovýhle sdílení, teda nabízet vám jejich sdílení a jejich zkušenosti. A s Pavlou, s Kalílou se třeba potkáme znovu, protože si myslím, že to je síla. Takže díky, mějte se krásně a naschledanou. Já taky moc děkuju za příležitost a nebojte se jít do té hloubky. Nebojte se opravdu se i na sebe jako podívat z té hloubky. Sice je to tam možná trošku jako strašidelný, ale bude to fakt stát za to. Nebudete v sobě muset držet tu energii toho hnusu, který jsme si nastřádali jakoby za ty a ty agrese a ty, vlastně neochoty přijmout muže a tím se nám jako mnohem zlepší ty vztahy. Nebo minimálně teda, veď já jako, jak jsi říkala, že už to nemáš, tak já vlastně taky. Hodně jsem do svých 35 a 30, 40 narážela, ale víceméně posledních, já nevím, 10 let už je to super, takže jsem moc ráda, že jsem tím všem prošla. To, co ty říkáš, že jsem opravdu udělala, zbavila se těch svých vnitřních hnusů a že teď ten život je vlastně lehký. Člověku se extrémně uvolní. A vlastně pak už vůbec nezáleží jako na ničem jiném. Souhlas, úplný. Jo. Díky, Pavlí, díky. Děkuju, moc. Já taky děkuju. Mějte se. Mějte se.